Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, só pura tentação. Dobrý den, od západu se k nám valí srážkovost, hlavně z Nizozemska. Můžete vidět, že srážky se podepisují na místech v celé Evropě. V Anglii však mají relativně slunné počasí a nyní se přesuneme na reportáž od našeho Okapa. Vítáme vás u reportáže počasí s Okapem. Dnes tu máme ojedinělé přehánky s mírnýma rotacema. Vidíte, že tady chčije fakt jako extrémně někdy a někdy prostě svítí sluníčko. Doufám, že si užijete toto krásné počasí. Děkujeme za pozornost. Penis. A já už bych pouze doplnil teploty na příští týden z celé Evropy. Ve Francii a na jihu Německa krásných 24 stupňů Celsia, v Polsku 22, v Nizozemsku tradičně tropické bouře a 19 stupňů Celsia a na jihovýchodě Evropy nám bude lehce pršet s 18 stupni. Na závěr přidáváme snímky tlaku, které jsou následující. Od nás v tuto chvíli vše, budeme se na vás těšit opět za týden při další předpovědi počasí. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando,